Ty, Jindro, tak jsem si všimla, že tam Dana s Mirkem mají ten můj maminčí luster. S dovolením. Dobrou noc. Byla jsi někdy do někoho? To? Co? No, zamilovaná. Vážení rodiče, dovolte mi tedy, abych vás zde požádal o ruku vaší dcery Daniely. Ne, seďte, seďte. Naše Dana musí studovat. Neutahujeme si opasky, aby dělala hausfrau nějakému podržtaškovi. Proč to sakra dělá? Já přece žádám o ruku jeho dcery. Nepřekročí práh tohohle bytu! On se může zmrcnout vzteky, že se nevyplnila jeho věštba. Dávám vašemu vztahu měsíc, maximálně dva. Já se moc omlouvám, ale budu muset odejít. Mám s přítelem lístky do divadla. Stát! Já ti dám divadlo! Já ti ukážu truchlohoru! Dej mi ten klíč. No tak to vidíte! Máme oslavu, tak budou balonky, ne? Okay. Ten balonek vypadá jako čepička od trpaslíka. Jindro! Kde jsi to vzala? To jsem dostala od ségry. Dano? Řeky se zvedají, cáry páry, na nebi z drátů čáry máry, a stíny horem pádem padají po zahradách. Ptáci se vrátí po závrati, najdu tě, když se sobě ztratíš, v zahradě, která neupadá.